Ahoj, vítej u dalšího dílu našeho pozadu, vyber si tu pravou, střední. Tak, úspěšně jsme se ocitli na konci této cesty při výběru středoškolského vzdělání. Společně jsme si ukázali všechny možnosti středního vzdělání v České republice. Od gymnází přes učiliště, konzervatoze až podborné školy a licea. Také, co na jaké škole můžeš přibližně očekávat a co obnáší přijímací zkoušky. Řekli jsme si, že se školy dělí na soukromé a státní, a nebo podle délky studia a toho, co na škole získáš. A nakonec se s námi pár absolventů podělilo o své zkušenosti z konkrétních škol, zastávající určitý obor, aby nám pomohli udělat si o škole konkrétnější obraz. Teď už snad víš, podle čeho se rozhodnout, kam zamířit a ujasnil si, čemu by se chtěl v budoucnu věnovat. No a pokud tě zajímá více informací k samotným přijímacím zkouškám, nezapomeň se podívat na Matyášova průvodce přijímačkami, který by ti s tím mohl pomoci. Teď už je tedy jenom na tobě, pro jakou střední školu se rozhodneš a která bude právě pro tebe tou správnou volbou. Já doufám, že ti tato videa byla aspoň trochu nápomocná a že se při výběru střední školy rozhodneš dobře. A jak říkám na konci každého dílu, vzdělávání nekončí se školou, ale probíhá celý život. Ať už budeš tedy studovat úplně cokoliv, mysli na to, že se můžeš v tvých zájmech rozvíjet i mimo školu. Zkus to. Škola ti může dát dobrý základ, ale nenaučí tě vše. A já ti držím palce, ať se ti na škole líbí. Ciao.